Life. Krásný podvečer, dámy a pánové. Pomaličku se nám blíží 19. hodina a to znamená jediné, máme tady další poradnu. Na tuto neděli vyšla fotografická poradna, takže pokud vás baví focení, zajímáte se o focení, tak rozhodně doporučuji věnovat trošku času a energie dnešnímu vysílání, a budeme od 19 hodin odpovídat na otázky jednak z chatu, zároveň na otázky, které přišly dopředu pomocí e-mailů. Takže se můžete těšit na to, že vám tady dám prostor se ptát na cokoliv a odpovím na všechny otázky, které jsem dostal do e-mailu. A protože těch otázek mi chodí čím dál tím víc, z čehož mám obrovskou radost, tak jsem se rozhodl, že se budu snažit ty otázky zhlukovat podle jednotlivých témat a vždycky se pokusím jednu poradnu trošičku víc zaměřit na nějaké konkrétní téma. A na dnešek vyšlo čištění techniky v tom nejširším slova smyslu. Takže budeme se bavit o čištění objektivů, budeme se bavit o čištění snímačů, ale budeme se bavit třeba o čištění. Úložiště. Takže máme toho opravdu hodně. Přišlo hodně dotazů. Dokonce tady mám i nějakou fotku na zhodnocení, k tomu se taky určitě dostaneme. No a ze všeho nejradši odpovídám na živé otázky. Takže, přátelé, fotoporadná je jeden z benefitů pro členy mého YouTube klubu. Takže pokud jste členy, tak se můžete rovnou ptát úplně bez omezení, třeba jako Pavel Ondra, který se členem stal a já ho vítám do rodiny fandů mého kanálu. A pokud nejste členy mého YouTube kanálu, tak to vůbec nevadí, vůbec si s tím nedělejte starosti, máte několik možností. Jedna možnost je, úplně zadarmo se můžete dívat a třeba se něco užitečného dozvíte. Druhá možnost je, že se stanete členy, link máte v popisu videa, naklikáte to během 30 sekund a můžete se ptát jako mourovatí. No a třetí možnost je, pokud máte jednu konkrétní otázku, s kterou byste chtěli poradit a zároveň chcete trošku podpořit moji tvorbu, tak můžete použít tlačítko dolaru a můžete poslat buď super sticker, což je nějaký GIFík, ke kterému přidáte nějakou otázku a přidáte částku, kterou podpoříte kanál a nebo můžete použít Super Chat, což je bez gifíku a funguje to v zásadě úplně stejně. Takže máme několik možností a já to nebudu zdržovat, já nebudu čekat až na tu 19. hodinu, rovnou to rozjedeme s otázkami, které přišly dopředu e-mailem. Tak první otázka jak čistíš snímač svých fotoaparátů? Já ho mám jak jetel a zdaleka necestuji tolik jako ty. Tak a, přiznám se, že a, já mám upřímně řečeno zrovna teď a, snímače taky a, trošku špinavější, než bych si představoval. Ono je to tak, že a, ušpinit se vám může snímač a, jakéhokoliv fotoaparátu, dokonce jsem viděl i smítko, které se dostalo mezi objektiv a snímač u iPhoneu, kam by se rozhodně dostat nemělo, protože ty objektivy neodnímáme, celý by to mělo být hermeticky zalepený a uzavřený, přesto jsem to jako zažil. A u třeba zrcadlovek, bez zrcadlovek, kde vyměňujete objektivy a vlastně exponujete ten čip těm nečistotám, a tam je to běžnější. No a když, nedej bože, nevypnete ten fotoaparát předtím, než sundáte objektiv, tak ten čip je staticky nabitý a doslova přitahuje ty drobné částečky prachu. Pokud jste ještě nikdy neviděli nebo si nejste jistí, jak se pozná nepořádek na čipu, je to strašně jednoduché. Stačí nastavit co nejvyšší clonu, protože když budete mít slonu hodně otevřenou, tak ty paprsky dopadají z různých úhlů a částečně obtečou tu nečistotu a ona nemusí být vidět. Navíc může být rozostřená. V okamžiku, kdy tu clonu hodně zavřete, a tak ty paprsky dopadají hodně kolmo a ta nečistota na tom čipu vlastně vrhá kolmo na ten čip stín, který je ostře ohraničený a proto je dobře vidět. Takže a, taková nečistota v případě DSLR nebyla vidět v hledáčku, byla vidět až na výsledných fotkách. V případě bezrcadlovek je vidíte už v hledáčku nebo na displeji, protože fotíte přes ten chip. A díváte se přes ten chip, takže to dokážete snadno odhalit. No, a těch možností, jak čistit chip, je celá řada. Jedna možnost je vzít balónek nebo foukátko. Já mám takový od Nightcore BB02. Pokud se podíváte na můj kanál, tak jsem ho i recenzoval. Je to prostě zařízení, které produkuje prout vzduchu a můžete zkusit ty nečistoty z toho čipu vyfoukat. Pro ty drobnější nečistoty to většinou funguje velmi dobře. Je důležité ten fotoaparát držet čipem směrem jako dolů, aby ty nečistoty padaly ven a ne, abyste je jenom honili po tom čipu. Kdybyste to měli čipem nahoru, tak si nepomůžete. Je potřeba to dělat v prostředí, které není prašné, protože si tam můžete toho prachu nábít naopak, jako dostat ještě víc, než co jste měli před čištěním, což nechcete. No a chce to určitou šikovnost a chce to hlavně štěstí, protože pokud ta nečistota je dobře přilnavá, tak ji tím proudem vzduchu nedostanete pryč. Jo? my máme limitovaný výkon toho, kolik toho vzduchu tam můžeme poslat, protože kdybyste to vzali vzduchem z kompresoru, a tak jednak můžete vevnitř něco poškodit a druhá tam pravděpodobně tím tlakem toho vzduchu způsobíte kondenzaci vzdušné vlhkosti, což taky nechcete, protože ty kapičky vám tam se udělají fleky a to tak ničemu. Takže pokud se vám to nepodaří vyfoukat, tak druhá možnost je, že se dělají různé čistící kity kde buď máte eh, takové stěrky, které jsou z mikrovlákna, vy na ně dáte nějaký alkoholový čistič, setřete ten čip jedním pohybem v ideálním případě, nebo aspoň pohybem jedním směrem. Eh, zase to chce trošku cviku eh, a, a funguje to. Já se přiznám, že tohle moc nedělám, a eh, snažím se eh, to nějak jako zvládnout a potom odnést profesionálům, kteří v tomhle mají cvik, a, a, vím, že ten čip dobře vyčistí. Jo, protože potřebujete bezprašné prostředí, nesmíte si tam zase udělat flíčky a tak dále a tak dále. Takže za mě ta nejjednodušší a nejpřímoštěřejší cesta je jednou za čas odnést ten foťák nebo foťáky do servisu a nechat to vyčistit profesionály, kteří to čistí tou vlhkou cestou. Úplně nejhorší mi připadaly takové varianty, kdy si koupíte takový čistítko, který má vlastně jako přísavku nebo představte si to jako obou stranou izolepu a tím chytáte jakoby na tom čipu ty prachový zrnka, tím, že je vlastně jako lepíte tím lepítkem. Do toho bych se já asi jako nepustil. neříkám, že to nemůže fungovat, ale ve mně to teda jako příliš mnoho důvěry nezbuzovalo. Pro vaši představu čistím čip, protože opravdu hodně cestuji, Třeba jednou za čtvrt roku. Jo? A pro běžného uživatele určitě bude stačit jednou za půl roku, jednou za rok nebo něco podobného. Záleží na tom, v jakých podmínkách se pohybujete, jak často vyměňujete objektivy a tak dále. Jirka Miláček píše Ahoj Honzo, přeji pěkný večer. Děkuji moc Jirko. Vítám Jirku, vítám všech 30 online diváků, kteří tady teď aktuálně se mnou jsou. Věřím, že se postupně budou přidávat další. Což bývá zvykem. Počasí aspoň tady v Praze nám úplně nepřeje, protože se nakonec udělal krásný večer. O to víc si vážím toho, že jste tady se mnou teď online. Tak, jdu na další dotaz e-mailu. Vy můžete zatím své dotazy psát do chatu. Do Může mokré čištění čipu zničit celý fotoaparát? Hele, a pokud to budete správně používat, tak si neumím představit, že byste zničili celý fotoaparát. Jo? Protože správné použití je takové, že na tu stěrku nanesete ten čistící rostok a tou stěrkou to potom setřete. Což znamená, to množství kapaliny je velice malé, ta kapalina je nasáklá do toho mikrovlákna na, tom, na té špachtličce, což znamená, že by vám tam někam zatekla a ta tekutina zničila elektroniku, to se mi nechce věřit. Nemůžu to úplně vyloučit, ale jako určitě je to velmi nepravděpodobné. Pokud byste se snažili tu čistící tekutinu lít přímo na čip, což je samozřejmě úplně špatně, pak vám to může někam zatýct, může to zničit elektroniku, OK, ale pane bože, tak si aspoň snad přečtete návod, když se do něčeho takového pouštíte. Takže nepředpokládám, že by se tohle někomu stalo. Takže čip byste asi zničit neměli. Jo? Nebo celý foťák. Ten čip můžete poškodit tím, že to budete čistit nevhodným čističem, který může udělat fleky, může rozleptat třeba infračervený filtr nebo něco podobného. Takže zase nepředpokládám, že byste byli takový blázni, že byste něco kupovali za dolar z Aliexpressu a experimentovali s tím, jo? Pokud koupíte něco od renomované značky u renomovaného prodejce, tak pane bože, by tohle nastat nemělo. A asi největší riziko je, že při tom čištění si tam naděláte nějaké flíčky, nebo že to nevyčistíte dostatečně, ale to vám jako ten foták nezničí. Ani ten chip to nezničí, jenom to způsobí to, že s tím pak zajdete do servisu a necháte to udělat někoho pořádně. Takže já teď zrovna chystám video o čištění čipů, kde to chci ukázat, takže aby to bylo fair, tak to ukážu, ale já osobně preferuji tu variantu, že to předám profíkům v tomhle. Tak a vítám Jaroslava Pařízka, který se také stal členem. Jardo, děkuji moc za podporu a klidně se rovnou ptej, na cokoliv na co budeš potřebovat. Martin Bauer, který je mimochodem duhovým kačerem, což je takový, taková naše jako a, symbolika, kterou si v tom našem klanu, přátel a, pečeme, a duhová kašenka znamená nejvěrnější, nejlojálnější parťáky. Tak děkuji moc. Píše ahoj Jonzo, asi to sem nepatří, ale mohl bys. A, poslat ještě jednou pozvání na tvůj Discord. Zveřejněný nefunguje, hlásí vypršela poznánka, díky moc. Hele, a nepatří to sem, ale hodím to dneska večer do komunity. Asi, asi, ta pozvánka už vypršela, tak udělám novou a dám ji do sekce komunity na youtube.com lomeno a, a opravím to i, i v těch návodech. Jo, mimochodem, Discord jsme teď nově otevřeli pro úplně všechny členy, takže doufám, že se nám tam trošku rozjede diskuze, a, a že bude líp fungovat, bude líp pomáhat, a proto jsem udělal tuhle tu změnu. Naopak ty poradny se stanou od příštího měsíce specialitou pro členské úrovně, které se jmenují poctivá ovečka jsme v tom spolu nebo online partiáci. V tom úplně základním partnerství, což je Run Forest Run, ty poradny nebudou. Je tam právě Discord kanál, jsou tam drobné textové typy, jsou tam exkluzivní fotografie na plochu a jsou tam právě ty kačenky. Takže to je změna, která teď zrovna probíhá a slibuju, pošlu novou Discordí pozvánku. Tak Tonda a Bandík, zdravím Tondo a ahoj Honzo. Dívám se na tebe přes MacBook Air, protože iPad 12.9 Pro se mi před chvilkou kousl <laughs> a tak moc, že nepomáhá ani tvrdý restart. Napadá tě něco jiného, než ho smažu a nahrají znovu. A zkusil bych ten tvrdý restart, a, což znamená vygoogli si ty všechny možnosti pro ten konkrétní iPad. Pokud to nepomůže, tak ještě pomáhá většinou to uh, ho nechat úplně vybít, uh, což uh, zní možná brutálně z pohledu baterky, ale funguje to o trošku líp než tvrdý restart a pak znova nabít a, a vyzkoušet. A pokud ani jedno z toho nepomůže, tak teda opravdu smazat a znovu obnovit ze zálohy. Což je samozřejmě legitimní postup. Tak Jirka Kopčil píše, ahoj Honzo, a padají Perseidy, a fotil si je už někdy, máš nějaké typy? Hele, Perseidy jsme fotili, nefotili jsme je tady v Čechách, fotili jsme je v zahraničí a bylo to strašně fajn. V zásadě bych udělal to, že bych použil nejdelší vhodný čas podle toho, jaké máte ohnisko. Doporučuje se čas 1 lomeno 500 děleno ohnisko, takže když budete mít třeba 20 mm objektiv, tak můžete fotit až 20 sekund, což je fajn. A prostě to mačkat a držet, čím delší uděláte tu expozici, tím víc jich nachytáte do toho záběru a tím mít těch fotek za noc uděláte. Takže vzít nějakou apku, která vám ukáže odkaď, kterým směrem létají, udělat zkušební snímek, když chytíte první a víte, že to je OK, tak pak bych zkusil dlouhou expozici a nachytáte jich hodně a bude to o to zajímavější. Tenhle víkend jsem je nefotil, protože všude, kde jsem byl, tak bylo zataženo a tady u nás dneska je zase zataženo. Takže tentokrát nemám úplně, úplně štěstí. Tak, Petr Kopčil, ahoj Honzo, a to jsem říkal ty perzejdy, tak jdeme dál. Martin, super paráda, díky. A dr, Duha drží palce i nadále, díky moc. Jar, Jaroslav píše svůj první dotaz, tak to je super. Ahoj Honzo, nevím, jestli mě to na tuto otázku odpovíš, snad jo. A jestli to sem patří, hele, proč ne. Koupil jsem datové úložiště MyCloud X2 Ultra, což je od Western Digital. Nejde mě to vůbec spárovat. A vůbec počítač nenajde datové úložiště. Hele, já si myslím, že bude potřeba pustit diskovou utilitu a přeformátovat to úložiště tak, aby tam bylo APFS nebo aspoň XFAT. Protože pravděpodobně bude formátované na NTFS a to Apple standardně nevidí. Takže tam bych asi čekal ten problém. Samozřejmě tam může být i jiný problém. To nedokážu takhle od stolu na dálku posoudit, ale předpokládám, že nějak tak to bude. Tak jdu dál k dotazům z e-mailu, vy dál klidně pište dotazy do chatu a vracíme se k tomu tématu toho čištění. Je lepší čistit objektiv balónkem, štětečkem nebo hadříkem? A za mě odpověď je: kombinace všech těchto nástrojů je správně. Jo. Já osobně, když už se rozhodnu čistit objektivy, což nedělám zas tak často, protože na objektivech mám prakticky vždycky nasazené sluneční slony, což trošku chrání ten objektiv před tím, že si tam omylem šáhnete nebo se tam dostane nějaká špína a podobně, a tak to dělám jako jednou za čas, třeba před, před velkou cestou. A dělám to tak, že nejdřív ofoukám balónkem, respektive v mém případě tím elektrickým foukátkem, protože balónkem já nějak neumím vyprodukovat dostatečně silný proud vzduchu, nějak prostě mě to neuspokojovalo. Mám pocit, že to elektrický foukátko je lepší, je to takový obrácený vysavač. Potom vezmete štěteček a štětečkem odstraníte ty větší nečistoty, které byly přilepené a tím pádem nešly vyfoukat. A když tam ty žádné větší nečistoty jsou, tak používám jednorázové vlhčené ubrousky Carl Zeiss. Já jich tady mám Takovýhle mega balení, do kterého vždycky šáhnu a pár si jich vezmu sebou a vypadá to takhle. A jsou to jednorázový vlhčený ubrousky, kterýma jedním tím ubrouskem dokážete vyčistit 5-6 objektivů, takže ta spotřeba je velmi malá, těch 200 já mám tak jako na 2-3 roky možná a potom to uh, na sucho přeleštím mikrovláknovou útěrkou. A tohle je takový rituál, kterým odstraníte všechny typy nečistot. Foukání a štěteček na hrubé nečistoty, protože kdybyste to rovnou brali uh, třeba tím mikrovláknem, tak si můžete poškrábat tu optiku tím, že tam honíte nějaký zrnko písku. Uh, Vlhčený ubrousek primárně na mastnotu a třeba na kapičky od vody zaschlí a podobně. A pak to přeleštíte tím mikrovláknem. Doporučuji, aby to mikrovlákno jste občas vyprali bez a vyváže, protože jinak může být to mikrovlákno špinavější než ten objektiv, a pak to celý přestává dávat smysl. Jo? A zase nemyslím si, že by bylo potřeba to čistit opravdu pořád, protože to nedává smysl. Tak Hanka Došková, ahoj Honzo, MyCloud X2 Ultra je NAS server, takže je potřeba projít instalaci stejně jako u Synology přes webové rozhraní. Aha, to jsem nevěděl, tak děkuju Hanko za doplnění. Tak odpověď je na světě. Pokud se připojujete přes nějaké rozhraní, tak tam bude nějaká defaultní adresa, tam může být problém, pokud mám nějak jako nestandardně nastavenou síť, nebo třeba switch, nebo něco podobného, tak tam můžou být první problémy a potom projdete celou tou instalací, nastavíte, propojíte, vyberete protokoly. Není to úplně jednoduchá záležitost, ale děláte to jenom jednou a podle návodu se to dá zvládnout i pro relativně netechnické lidi. Tak, hluchý streamer píše, ahoj Honzo, můžu mít Apple otázku? Jasně, klidně napiš Apple otázku. Já myslím, že na mém kanálu to všichni pochopí, že ve foto poradně odpovím jednu Apple otázku. To si myslím, že bude v pohodě. Takže klidně se zeptej si mým věrným partiákem, za což moc děkuju. Takže se nestejte a pojď do toho. Já mezi tím se zase ještě vrátím k tomu tématu čištění. Co si myslíš o krycím sklíčku na objektivy iPhoneu? Pomůže to proti otiskům prstů? Hele, obávám se, že to nepomůže proti otiskům prstů vůbec. Protože ten otisk prstů je masnota a obtiskne se vám úplně stejně na to krycí sklíčko, jako na to sklíčko toho fotoaparátu. Ta, ta přídavná krycí sklíčka se tam dávají jako mechanická ochrana proti nějakému nárazu a poškození a upřímně řečeno je nepoužívám, protože jakákoliv přidaná věc na objektiv musí ovlivnit jeho optické vlastnosti z principu věci. Jsou to další dva přechody mezi různými optickými prostředími. Vždycky se to nějak projeví. A já osobně jsem nikdy neměl za těch, já nevím, 16 let, co používám iPhone, problém s tím, že bych rozbil sklíčko na fotoaparátu, takže mi to připadá zbytečné. Navíc většina pouzder má kolem fotoaparátu vystouplou ochranu. Teď, teď zrovna koukám na pouzdro od Peak Designu, který má krásně vystouplou tu ochranu, což jednak funguje trošku jako sluneční clona, ale hlavně jako ta mechanická ochrana. Takže připadá mi to zbytečné i z pohledu mechanické ochrany, nevím. Samozřejmě můžete se pohybovat v nebezpečnějším prostředí než já, ale proti otiskům prstů to rozhodně nepomůže. Na to je nejlepší mikrovlákno nebo aspoň utřít tričkem, protože je pravdou, že asi největší vliv na kvalitu fotek iPhonem mají právě otisky prstů na objektivech, protože když máte umatlaný objektiv, tak ty fotky jsou prostě neostrý, dělají se tam prasátka, dělá se tam mlha a, a podobně. Takže ano, i objektiv iPhoneu je potřeba čistit. Tak, Hluchý Streamer píše, včera se mi stalo, že se mi vybili Apple Watch 8, předevčírem jsem je nabyl na 100% a včera jsem měl 15% baterie, co se mohlo stát, a normálně mám baterii každý večer kolem 40%. Hele, buď se stalo to, že máš LTE verzi a byl si v prostředí, kde byl velmi slabý signál, a ty hodinky pořád hledaly signál a to je vybíjelo, nebo si je intenzivněji používal, nebo se tam třeba zasekla nějaká aplikace a, a pořád něco dělala, a nebo prostě jenom intenzivněji komunikovali ty hodinky s tím iPhonem i to je může jako výrazně vybít. Pokud se to stane jenom jednou, jedno, nebo jednou za čas, tak bych to vůbec neřešil, je to prostě odchylka od statistického průměru. Pokud by se to dělo pravidelně, tak má smysl ty hodinky odnést do servisu, ať servis udělá diagnostiku baterky. Tak a Hanka píše: My máme aktuální zkušenost: dceři padl iPhone rovnou čočkou na kámen a praskla, takže na iPhone 13 mini oprava 1500 korun. Hele, a souhlasím, Hanko, ne, že bych neviděl rozbitý objektivy iPhoneů, viděl jsem to ve svém okolí. Mně se to nikdy nestalo a bohužel mi občas iPhone spadne. Možná jsem jenom lucky guy, nevím. Ale obecně, i když jsem se bavil se servisem, tak jako prasklá čočka rozhodně nepatří k nějakým jako pravidelným závadám, které by řešili. Mnohem častější je třeba utržená optika, optické stabilizace v důsledku nárazu nebo nějakých vibrací. To je problém, který je relativně hojný. Apple na to dokonce upozorňuje a říká, jak byste se k tomu měli uh, chovat. Ale jinak souhlasím s tebou, ano, jo, stane se. No. Prostě někdy, někdy má člověk jako bad day. A jak říká můj oblíbený uh, jogín, Some days are so fucked that you cannot unfuck them. Just wait and go home and try tomorrow. Tak tak nějak bych to asi jako viděl, no. Prostě doufejme, že si vybrala dcera smůlu a že už to bude jenom, jenom lepší. <laughs> tak, Hluchý streamer píše, včera jsem hodně komunikoval. Jasně, to může mít na tu výdrž baterky významný vliv. Moje zkušenost je taková, že ten běžící mikrofon a reproduktor dělají docela dost a pokud přes hodinky nějak intenzivněji komunikuji, což se mi nestává často, ale někdy ano, tak na výdrži baterky to je výrazně znát. Tak a vracím se k dotazům z e-mailu. Jak skladuješ filtry, aby se nepoškrábaly? Můžu ukázat. Tady pod stolem v šuplíku mám takovéhle pouzdro nad filtry od Nisi, které je z tvrzeného textilu. Není to nic jako mega silného, takže kdybyste na to šlápli, najeli autem nebo spadli, tak to asi jako ty filtry poškodí. Ale naštěstí se mi to nikdy nestalo. A uvnitř mám ty filtry v takovýchhle filcových pouzdrech, ty jsou paradoxně podle mě od Benra a ne od Nisy. Jo, jsou od Benra, tady je to napsaný. A ty jsou strašně fajn, protože vlastně tím, jak ten filtr vyndaváte, zandaváte, tak ho zároveň o ten filtr trošku čistíte. A je to pojistka proti tomu, že když by se vám do toho pouzdra dostal třeba písek nebo nějaká nečistota, nebo kamínek, nebo něco podobného, takže vám to právě ty filtry nepoškrábe. Jo, takže je fajn ty filtry mít v něčem ještě zabalené, nemít je jenom v tom pouzdře a, a ty filcové obaly jsou super. Takže to je jedna z možností, jak chránit filtry. Mimochodem filtry čistím úplně stejným způsobem jako objektivy. Takže nejdřív vyfoukat, pak štěteček, pak na vlhko a pak na sucho mikrovláknem a jsou jako dětská prdelka. Tak hluchý Streamer právě mě chodili eh, hodinky, mě to oznamovali. OK, eh, oznámení samozřejmě mají nějaký vliv na výdrž baterky Apple Watch, protože rozsvítí displej, zavibrují, vydají zvuk, pokud to máte zapnutý, což já třeba nemám, ale že by způsobili nějakou dramatickou spotřebu, to by mě překvapovalo. Tak možná, možná se to na tom podílelo, Možná se sešlo jako víc faktorů dohromady. Tak, přátelé, máme za sebou skoro půl hodinku, takže bych upozornil na to, že tady máme gamifikaci. Jak je zvykem v fotoporadnách, soutěžíme o print mojí fotografie. Já vám ho můžu i ukázat. A já jsem se nakonec rozhodl, že to nebude Island, ale bude to New York, protože to patří k tomu horkému počasí. Já jsem v New Yorku zachytil písečnou bouři, což bylo velmi unikátní a strašně zajímavý. A podle toho vznikla tato grafika, kterou vytištěnou a signovanou získá jeden z vás. A je to strašně jednoduché já na konci slosuji všechny otázky, které padnou v chatu a autor či autorka vylosované otázky získá tenhle print. Takže když se budete ptát, tak zároveň získáte odpovědi a ještě můžete vyhrát takovýhle pěkný památeční print. To je hezký dárek, ať už pro vás nebo pro někoho jiného. Tak a vracím se k otázkám z chatu, a teda z e-mailu. Na jakým způsobem čistíš displej notebooku, nebo čistíte displej notebooku, vykáme si. Včera jsem retušovala a zjistila jsem, že nečistota je na obrazovce a ne na fotce. Tohle velmi, ale velmi důvěrně znám, protože já většinou retušuju a někde na cestách, když mám volno na svém MacBooku Pro 16 palců, a mít uh, trošičku špinavý displej není nic těžkého. Já už jsem se teda naučil, že než jdu retušovat, tak si ten displej zkontroluju a trošku ho uh, přečistím mikrovláknem, případně ho přečistím uh, čistící kapalinou, která se jmenuje vůž. Já vám to ukážu, že se to píše takovým zvláštním způsobem. Vůž. Uh, vůž je uh, kanadská firma, a dělají takové speciální čistidlo na, na prakticky cokoliv, ono to má přírodní bázi. A co je důležitý, má to certifikaci od Apple, že to právě nepoškozuje ty antireflexní a oleofobní vrstvy, které Apple má na těch svých displejích. Můžete to používat na všechny Apple zařízení, na iPhony, na iPady, na Macy. Není to vhodné pro a, ty Macovské displeje s nanovrstvou, ta se čistí speciálním hadříkem, to je úplně jako jiná liga, ale na všechno ostatní vůž je super, mám ho vyzkoušený, používám ho víc jak 10 let a za mě je to parádní záležitost. Takže to je věc, kterou já používám na čištění displejů. A veškeré techniky iPhonem počínaje a Macem konče. A beru tím i ten hliník těch počítačů, prostě, prostě všechno. Tak, přátelé, opakuji, pokud máte jakékoliv dotazy, ptejte se, pište mi je do chatu. Pokud jste členy mého klubu, tak můžete psát dotazy úplně bez omezení. Je to jeden z bonusů členství v mém klubu. A pokud nejste členy, tak se buď staňte členy, tak jak to dneska udělal třeba Jaroslav, nebo jak to udělal, tady nevidím to jméno na začátku, dobře. A podpoříte můj kanál, získáte strašnou spoustu benefitů, například možnost klást otázky takhle v poradnách. A nebo můžete použít tlačítko dolaru, poslat super sticker a nějakou malou částku a svoji otázku. Zařadíte se i do té soutěže, kterou jsem vám tady slíbil. No a já tady mám otázky od členů, které přišly e-mailem, takže pokračuji dál. Pomůže mi iCloud vyčistit iPhone od zbytečných fotek? Už nemám místo. Ano, může. Pokud si zapnete synchronizaci s iCloudem a necháte si optimalizovat knihovnu fotek, což se dělá v nastavení, tak ano, pokud bude v tom zařízení docházet místo, tak poté, co se ty fotky a videa zasynchronizují s tím iCloudem, což může nějakou dobu trvat, pokud je toho hodně, tak potom se lokálně odmazávají, abyste právě měli místo na další tvorbu a zůstávají jenom na tom cloudu. Jo? Vy vidíte náhledy těch fotek, vy nestratíte s nimi kontakt, můžete je pořád vyhledávat, můžete si je kdykoliv znova stáhnout, ale přestane vám docházet místo. Jo? Druhá věc je, že třeba iPhone dneska umí hledat duplikáty, takže možná bych začal tím, že bych si v té knihovně udělal trošku pořádek. A smazal bych duplikáty a prošel bych aspoň videa, ty zabírají většinou nejvíc místa, a smazal ta, která nepotřebuji, protože vždycky v té knihovně je něco, co nepotřebujete. A rozhodně doporučuji aspoň jednou za čas se pokusit a trošičku ulevit té knihovně tím, že smažete ty úplně zbytečné věci. Jednak tím ušetříte peníze, že nebudete potřebovat tolik místa na cloudu a hlavně se pak s tou knihovnou výrazně líp pracuje, pokud není úplně zaneřáděná, úplně velkým brajdlem. Tak pojďme dál, tím jsem vyčerpal otázky týkající se toho čištění. Mám tady ještě pár obecných. Jaký nejmenší stativ dává smysl? Velký prostě nehodlám nosit. <laughs> a strašně vám rozumím. Já mám asi pět, no dobře, tak spíš deset stativů různých velikostí, různých konstrukcí, různé váhy, různé pevnosti. A vždycky, když stojím před nějakou cestou, před tím dilematem si vybrat ten stativ, tak na jednu stranu kvalitativně bych měl tendenci brát ty větší a těžší stativy, protože dělám často a velmi dlouhé expozice, a ty jsou náchylné na vibrace a na spoustu dalších věcí. No a pak si vždycky vzpomenu, jak jsem vorvaný, když to pak táhnete někam 15 kiláků nebo něco podobného, a říkám si, že možná by to chtělo něco menšího a decentnějšího. A přátelé, nakonec to dopadlo tak, že pokud jdu někam hodně daleko, ale jako opravdu hodně daleko, tak používám od Peak Designu a jmenuje se to Mobile Tripod. Vypadá to takhle. A váží to pár desítek gramů. Máte to magneticky přichycený na iPhoneu a, a tohle je věc, která vás opravdu nestojí prakticky žádnou energii. Pak je obrovská řada různých ministativů, který se přiznám, že většinou nepoužívám, protože protože nepřinášejí nic navíc. Jo, prostě buď to je iPhone na malička tím stativu, dává mi to smysl, stabilní časosběry, dlouhý expozice, třeba se Spectre, teď můžete dělat ještě delší expozice než dřív, takže je to jako super, mám z toho velkou radost, paráda, a nebo, když teda jako chci něco většího, tak já pak už dojdu k tomu, že ten stativ má aspoň 120 cm na výšku, a váží kilogram včetně hlavy. To jsou tak ty nejlehčí, co jsem ochotný nosit, aby to ještě jako mělo nějaký smysl. Protože když máte velkou těžkou techniku, já mám tady GFX -ko, s relativně těžkýma objektivama a postavíte to na lehou linký stativ, tak jednak ten stativ to neudrží a stejně se to trošičku pohybuje a ty fotky se vám rozmažou. Co víc, je tam velký riziko u těch lehkých stativů, že třeba foukne vítr nebo o zavadíte a oni přepadnou. Takže buď používám ten opravdu velmi, velmi maličkatej stativ od Peak Designu a nebo potom používám už jako takovou tu střední třídu, aby to bylo stabilní, aby to bylo karbonový, abych k tomu měl dobrou kulovou hlavu se slušnou nosností a tam se pořád je dostat na nějaký kilo až kilo a půl podle toho, jak vysoko chcete jít, kolik tam chcete mít segmentů a tak dále a tak dále. Takže za mě jako neexistuje jeden univerzální, ideální, dokonalý stativ, ale to je jak se vším. Taky bychom chtěli objektiv, který by mít velký rozsah zoomu, obrovskou světelnost, bude malý, lehkej a ještě bude prakticky zadarmo. No a u těch stativů je to to samý, že? Chceme, aby byl skladný, aby byl lehoučkej, zároveň chceme, aby byl tuhej, aby nepružil, aby byl stabilní, aby se dal vytáhnout co nejvíc, zároveň aby se dal složit na co nejmenší, zároveň aby se s ním rychle manipulovalo a nestál ranec. Prosím vás, takováhle kombinace prostě neexistuje. Fyzika je neúprostná a my se jako zlepšujeme, materiály se zlepšují, konstrukce se zlepšují, takže je to jako rok od roku lepší, ale zázraky na počkání ještě neděláme. Tak jdeme dál když cestuji letadlem s dronem, kam mám dát náhradní baterie. Hele, je to velice jednoduché do hlavního zavazadla, které se odbavuje do podpalubí, nepatří elektronika a nepatří tam akumulátory. To vám dneska řekne drtivá většina leteckých společností a většinou se to jako kontroluje na rengenu, takže i když se to tam pokusíte dát, tak vám to zavazadlo vindaj, donutí vás to vyhodit a tak dále. Takže do hlavního zavazadla ne, do příručního zavazadla ano a třeba na pražské ruzení velmi často požadují, abyste neměli baterku vevnitř v dronu, aby byla vedle, aby byla vyndaná. Hele, asi je to kvůli Kejsimu, jak lítal tenkrát z Emirates, některé aerolinky na to dbají, některým aerolinkám je to šumák, Pražské pražský security to pojalo tak, že to tak chtějí všichni, hele proč ne, nemám problém mít vyndanou baterku vedle, a já to teda dělám tak, že tím, že lítám s těmi klasickými aerolinkami, tak můžu mít jedno příruční zavazadlo, což je fotobatoch, a jedno osobní zavazadlo, což je v mém případě právě menší brašna, v který je dron, a jsou tam náhradní baterie. Takže tímhle směrem to dělám já a zatím jsem s tím nezažil problém. Jednou kdysi dávno, a myslím si, že to byly zrovna Emirates, mě donutili, abych baterky měl u sebe a dron šel do podpalubí, ale mám pocit, že už to přestali dělat. Nejsem si úplně jistý. Ověřte to vždycky u letecké společnosti, s kterou cestujete, protože každá to může mít trošku jinak. Tak, jak jsme na tom s otázkami v chatu? V tomhle okamžiku to vypadá, že další otázky v chatu nemáme. Dobře. Tak já se pomalu blížím ke konci těch, co tady máme z e-mailů. Na jak vysoké ISO jde ještě fotit? Dělám fotky noční oblohy a vychází mi strašně dlouhé časy. <laughs> Hele, a defotit na kterékoliv ISO, které vám umožní používat výrobce fotoaparátů, a je vaše soukromé subjektivní rozhodnutí, jaké množství šumu je pro vás ještě akceptovatelné. Jo, protože čím budete zvedat ISO a budete zesilovat ten signál, který získáváte, tak zesilujete i to zkreslení, které tam je z mnoha různých důvodů, a my mu říkáme šum. A projevuje se na těch fotkách jako takové náhodné tečky, buď barevné nebo šedé, podle toho, jaký máte fotoaparát. Jo? A já třeba se svojí Fujinou jsem úplně v pohodě s IZEM 1600, s IZEM 3200, to mi stačí. A mám reportážní kolegy, kteří běžně fotí na ISO 6400, nebo dokonce 12000 a jsou s tím v pohodě, protože to potřebují a znám lidi, kteří mají pocit, že nad 400 ISO už to není ono. Jo? Takže OK, je to subjektivní, zvažte to, jak chcete. Pokud vám šum vadí, tak samozřejmě je tady ještě pak jako možnost odstraňovat ten šum v postprocesingu a díky umělé inteligence se teď to odšumování opravdu jako dramaticky zlepšilo. Ať už v Lightroomu, v Topazu, ve spoustě dalších, Softwaru, nebo jsou i speciální odčumovací softwary, a fakt se to jako neuvěřitelně posunulo. A nebo na to půjdete technicky od lesa. A, a mám tady jednu ukázkovou fotku, ke které jsem dostal následující text. Ahoj Honzo, zasílám ti do poradny jednu mojí fotku ze včerejška. Je poskládána z 15 fotek v a doplněno osvětleným popředím jak mi kolem pořád jezdila auta. A tak jsem toho využil a doufám, a že je zajímavější popředí. Pro informaci foceno Canonem RP, objektivem RF 24-105 na 31 mm, při sloně 4,5, expozici 20 sekund a ISO 1600. A to je ukázka toho, o čem jsem mluvil. Místo toho, abyste zvedli to ISO ještě víc, tak vy uděláte to, že uděláte sérii fotek na to ISO 1600, a pak je ve speciálním softwaru sečtete, a tím dostanete ten výsledek, který potřebujete. Jo, těch 20 sekund je tam důležitých proto, že se vám ještě pohybově nerozmažou hvězdy, protože to je rozumný čas pro těch 31 mm, a ta fotka vypadá takhle. Je to taková pěkná mléčná dráha, v popředí předpokládám vinice, která je nasvícená těmi reflektory projíždějících aut. A jak autor sám říká, je to složenina. Jo? Takže zvlášť exponované popředí, zvlášť exponovaná obloha. Ta obloha vzniká složením většího množství fotek, aby jsme tam měli víc těch hvězdiček, aby to bylo líp prokreslené. Což znamená, technicky je to poměrně pokročilá technologie. Ten výsledek je technicky moc pěkný, je to hezky složený, je to dobře udělaný, za mě pohoda. Čistě jako obsahově mně se tam líbí ty mraky, ty tomu dávají trošičku atmosféru a tu barvu tady od toho západu slunce, to je moc pěkný. Bez toho se obávám, že by to byla trošičku nudá, je příjemná ta kompozice, kde vlastně mi to tady vytváří takové X. Jednu hranu dělá ta mlečná dráha, druhou mi dělají protichůdné mraky, které se trošičku rozmazávají těmi 20 sekundami a asi i tím skládáním té fotky, což je fajn, vypadá to dobře. To nasvícený popředí je určitě lepší, než kdyby tam byla jenom silueta logicky není úplně ostrý tady ty větve, no protože se to hýbe při těch 20 sekundách. Já bych jako hnidopich dal pryč tady tu větvičku úplně jako v levý hraně. Tam mi tam připadá trošku navíc. Chápu, že je to detail, spousta lidí to asi neřeší, ale OK. A jinak za mě moc pěkně technicky provedená noční fotka. Takže to je ukázka toho, jak se taky dá přistupovat k těm nočním fotkám v situaci, kdy nechcete používat extrémně vysoké ISO. Tak přátelé, mám tady poslední otázku z e-mailu, takže pokud máte vy nějakou otázku, tak mi ji napište do chatu teď, protože pak už nebude prostor. A jakmile mi dojdou otázky, tak vylosuji vítěze soutěže o tu grafiku. No a poslední otázka, která přišla do e-mailu, je, je na portréty lepší, z č, to, je, to je zajímavý, používat blesk nebo LED panel. To, to nebude jednoduchá odpověď, ale chápu tu otázku. Jo, třeba my, když jdeme fotit svatby, tak já mám rád ty fotky, když působí hodně přirozeně, takže tam, kde vysloveně nemusím, tak to světlo nepřidávám. Snažím se pracovat s přirozeným světlem, co to jde. Ale můžete se dostat do situací, kde je potřebujete fotit v světle, nebo kdy je toho světla velmi málo, a pak tam to světlo prostě potřebujete přidat. Jo, teď třeba při poslední svatbě jsme měli nějaký tancování s prskavkama po západu slunce tak aby jsme měli toho ženicha nevěstu ostré, tak jsme je potřebovali trošku přisvítit. Hele, a u portrétu obecně, nebo u, i u té reportáže, nebo u té svatební fotky, a, platí několik věcí. Pokud budete svítit stabilním světlem, tak je to pro ty lidi vždycky víc vyčerpávající. Zkuste se chvilku zírat do nějakého světla. Je to nepříjemné. Ten blesk je pro ty lidi mnohem komfortnější. Takže z tohoto pohledu, z komfortu těch klientů bych volil blesk. Na druhou stranu to stabilní světlo je výrazně komfortnější pro vás, protože vidíte stíny. Je komfortní v tom, že zároveň může sloužit třeba pro kameramana, což na těch svatbách je důležitý, protože pokud by si tam kameraman svítil svým LED světlem a vy jste do toho blikali bleskem, tak to bude strašný maglajs. Takže pokud potřebuji fotky i video, tak bych preferoval ten LED panel. A LEDky mají tu obrovskou výhodu, že se tam strašně jednoduše a rychle dá pracovat s barevností toho světla, zejména když jsou to RGB LEDky, takže na nějaké efektování, nasvícení pozadí a podobně je ta LEDka jako praktičtější a je taková jako rychlejší a zase to vidím, takže se to líp barevně sladí a tak dále. A výhoda blesků je, že jsou většinou silnější a tím, že mají menší spotřebu, tak je můžete používat díl. Takže každá ta technologie má svoje výhody a nevýhody. Já teda většinou sahám po blescích a ledky používám spíš v situacích, buď kde je tam i kameraman, a nebo když si chci hrát s barevností světla. To jsou takové dvě situace, kdy šáhnu po ledce raději než po blesku jo? jinak máme 120-240W blesky máme 100W a 60W letky maličkatý s baterkama všechno super pak máme samozřejmě ještě větší máme i 240W letku ale to už mi připadá jako na nošení do terénu too much. to už je spíš do studia tak přátelé, tolik asi k tady k těm věcem a je na čase, aby jsme vylosovali soutěž. Takže já zavírám oči a losuji, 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 stop. A stojím na otázce od Jaroslava Pařízka. Tak super, tak Jaroslav se stal novým členem a hned vyhrává grafiku a já bych si měl už pořídit braille. Tady v tom chatu je to fakt jako úplně zoufale malý. Takže Jardovi moc gratuluji. Poprosím tě, Jardo, napiš mi na info zavináč svoji adresu nebo nejbližší zásilkovnu, telefon a e-mail a já ti hned zítra můžu tu podepsanou, signovanou grafiku dát do tubusu a odeslat. Přátelé, děkuji vám moc za pozornost, díky moc, že jste tady se mnou byli. Pište mi dotazy, klidně i dopředu na poradna zavináč a u další poradny se těším zase příště na shledanou. Mějte se, ahoj.